Leaderfest je celostátní setkání místních akčních skupin a dalších významných aktérů rozvoje venkova z České republiky i ze zahraničí. Koná se každoročně některém z krajů České republiky, pořádají některá z místních akčních skupin ve spolupráci s krajskou a národní sítí MAS České republiky. V letošním roce byla pro pořádání Leaderfestu vybrána Jižní Morava, konkrétně MAS Jižní Slovácko. Pro konání byla zvolena obec Čejkovice. Byli jsme velmi rádi, že nás oslovila Národní síť místních akčních skupin o pořádání 12. ročníku tohoto Leaderfestu, což je vlastně festival úspěchu nejen místních akčních skupin na českém a moravském venkově. Je to festival také poznání, výměny zkušeností, festival chuti, dobrého jídla a tady u nás taky samozřejmě dobrého vína. Brali jsme to jako takovou formu poděkování za to, že v loňském roce Národní síť místních akčních skupin a všech těch 180 místních akčních skupin nás podpořilo po tornádu, které jsme v našich obcích měli, a víceméně se sbíralo peněžní obnos přesahující 1 000 000 korun, které nám poslali a který vlastně jsme mohli my v našich grantových výzvách přerozdělit vůči našim poškozeným členům a také, a to bylo důležité, na malé drobné vinaře, kteří měli poškozené jejich vinné sklípky. Program Leaderfestu byl dvoudenní a skládal se například z předávání zkušeností při řešení krizových situací, konkrétně s řešením situace po již zmíněném tornádu. Zazněly také aktuální informace k přípravě komunitně vedeného místního rozvoje, takzvaného CLLD, v letech 2021 až 2027. Program sestával i z workshopu na téma komunitní energetiky na venkově, vzdělaného a laskavého venkova, podpory podnikatelů, snižování rizik katastrof a další důležitá témata pro členy místních akčních skupin. Všechny masky, jak se jim zkráceně říká, spadají pod Národní síť místních akčních skupin. Co má za úkol Národní síť místních akčních skupin? Tak především Národní síť místních akčních skupin združuje 169 místních akčních skupin, to jsou členové naši, a v celé České republice je 180 místních akčních skupin, které pokrývají vlastně téměř celé území České republiky, kromě velkých měst nad 25 000 obyvatel. Naším cílem je rozvoj venkova, naším cílem je přinášet inovativní projekty, přinášet co nejvíce financí do území venkova, rozvíjet venkov, sdílet příspěvky dobré praxe a navazovat kontakty a spolupráci. Součástí programu byla panelová diskuze pozvaných hostů na zásadní témata týkající se venkova. Pozvání přijal hejtman Jihomoravského kraje pan Jan Grolich, předsedkyně Národní sítě místních akčních skupin Jana Kutanová, náměstek ministra pro místní rozvoj Radim Sršeň. Pane hejtmane, jak důležité je fungování místních akčních skupin? Tak já jsem byl několik let předseda místní akční skupiny Slavkovské bojiště, takže já to vnímám, že to potřeba opravdu je. A hlavní tou výhodou je, že to jsou opravdu lidi, kteří jsou v kontaktu dennodenně s tím regionem a ví, jaké tam opravdu jsou potřeby. Takže přesně potýká část peněz a oni určují, na které projekty tyto peníze půjdou. A často se různé dotační tituly vypisují bez ohledu na to, co potřebuje region, a to se v místních akčních skupinách prostě neděje. V roce 2007 kvůli jedné takové masce se vrátil z Bruselu domů do svého rodného regionu a spolu zakládal se MAS Šumperský venkov, takže já jsem spíš na ministerstvu takovým agentem masek obcí a měst, než opačně, takže velmi kladný. Byl jsem v letech 2014 až 2015 dokonce i prezidentem Evropské sítě masek, takže jsem bojoval na bruselských slonových věžích za budoucnost masek a jsem strašně rád, že je Česká republika dneska vlajkovou lodí vlastně v maskách v rámci celé Evropské unie. A minulý týden jsem byl na jedné z akcí v Polsku, Evropský venkovský parlament, a opravdu všichni kvitovali, že jsme jednoznačně největším příkladem, a jsem za to rád. Jak se vám líbí na Jižní Moravě? Tak mně se na Jižní Moravě líbí vždycky, já jsem bohužel přijel až před chvíli, takže jsem včerejší stezku ve sklípcích neabsolvoval, tak se těším na dnešní společenský večer a hlavně mám mezi maskáči spoustu kamarádů, takže se těším na to, že spolu strávíme nějaký čas a také, že budeme reflektovat to, co se dozvíme, problémy třeba, které jsou, a budeme moci uplatňovat zase na ministerstvu tak, aby ten partnerský přístup, tak jak se snažíme ho razit, aby fungoval, aby jsme veškeré problémy spíš řešili
než neřešili. Přes 300 účastníků Leaderfestu mělo možnost poznat také krásy obce Čejkovice, jihomoravskou pohostinnost, včetně návštěvy sklepů. Součástí byl také malý trh regionálních výrobků Slovácka před kulturním domem. Proč byla vybrána právě obec Čejkovice? Čejkovice je v podstatě jediná obec, která odpovídala těm parametrům této akce, ať už vůči počtu zhruba těch 350 účastníků, tak i v rámci toho zázemí a v rámci toho vybavení, v rámci vinařů a toho celého potenciálu, takže to byla ideální volba. Je to všechno, dá se říct, že se to odehrává v rámci jedné obce, účastníci nemuseli nikam přejíždět, dokonce i ubytování se podařilo z 99% zajistit v Čejkovicích. My jsme strašně rádi, že Čejkovice byly zvoleny jako místo, protože je to pro nás velká čest ve smyslu spousta lidí z celé republiky uvidí, jak žijeme tady na Jižní Moravě, nabídneme jim naši pohostinnost a myslíme si, že je to další možnost pro ně, aby si udělali obrázek o Jižní Moravě a o tom, jak to tady všechno vypadá.